Ahoj všichni, já jsem Unišně Vria, já jsem Sofie a dnes vyprankuju mamku. Já už jsem jeden prank dělala a to jsem se tedy dala akrylický nehty. Můžete se klidně na to podívat. No, její reakce... No, zrovna radost toho neměla a byla dost naštvaná. A dnes jsem si řekla, že udělám jeden lepší prank pro vás, ale jako trošku horší pro mě, protože nevím fakt, jak na to bude reagovat. A to bude, že si udělám piercing na nos. Takže budu mít náušnici v nose. Takže jak mě to napadlo? Já jsem si kupovala takový fake piercings na uši. To bylo jako s HM, tam byly i tady ty náušnice a pak jako, že to můžete dát sem. Ale vlastně jsem zjistila, že to můžete dát i takhle. Ok, tak tady mám 4. Ale než je vyzkouším, tak chci, aby ten prank vypadal hodně realisticky. Tak vezmu ingredience, jako by kdyby jsem si to fakt propíchla. Jako první tady máme špendlík. Já jsem ten špendlík používala v jedné challenge, jak jsem propichovala balóny a s tím si jakoby propíchnu tu díru. Teď ještě potřebuju nějaký ingredience, aby to vypadalo hodně realisticky. Já jsem viděla nějaký tutoriál, jak se to dělá, aby jsem věděla. Víte, co si myslím, že jako řekne moje mamka, jakoby... Ježíš, Sofie, ty máš nějakou jinou fázi, protože já jsem si vzala tady ty řetězy, ne? A já nevím, akorát se hodně bojím na tu reakci. Já nevím, jestli to lituju nebo ne. Ale jako já se nutím, jsem v karanténě, něco mám dělat. Teď trošku budu mluvit potichu, aby mě náhodou mamka neslyšela. Tady mám nějaký věci, které potřebuju v koupelně. Tady mám alkohol na vyčištění. A... Halo. A tady mám tampony. Ne, ne. Co to dáš? Nic. Jako... Představte si, kdyby jsem si měla fakt propíchnout ten nos. Nejdřív by jsem si to jako vyčistila tím alkoholem. Pak by jsem vzala ten špendlík a nahřála by jsem to. Aby jsem zničila všechny bakterie. Jako, jak to může někdo udělat? Já jsem taková hodně senzitivní na krev a tak dále. Au. Kdyby jsem si to měla dělat, ten piercing, nebo nějaký piercing, tak by jsem to nikdy neudělala doma, by jsem šla do nějakého salonu, kde jsou profesionální, ne? A oni by to spíš udělali s tou pistolkou, protože to vůbec nebolí. Ale jak to můžou dělat doma? Já to nechápu. Jdeme vyzkoušet ty náušnice a uvidíme, která z nich vypadá nejvíc věrohodně. Ok, já začnu asi s tou nejhorší. Tady ta, já nevím, jako je strašně obrovská. Jo, teď je to vidět. Okay, tak já si to otevřu trošku, bys to vůbec vešla do toho mýho nosu. By the way, já to nebudu dělat takhle, ale jako sem spíš. Ježiš. Já vypadám jak prasna. Ježiš, co to je zač? Můžete si představit, kdyby jsem takhle fakt vypadala. To je nepohodlný. Já bych s tím nemohla žít. Och. Já vyzkouším jako ty nejhorší nejdřív a pak se rozhodnu. Já taky jsem váha a já se nikdy nemůžu rozhodnout, ne, takže to bude trošku problém. Oh, ježiš. Jsem to rozbila. No, já bych to stejně nepoužívala. Já jsem to otevřela až moc, lidi. Ach, stejně to vypadá hodně blbě. Ach. Teď vyzkouším tady tu. Tady ta náušnice, myslím si, že jako nejvíc lidí používá, když mají ten piercing takhle.
Tak já to otevřu trošku. Jako to bylo hodně jednoduchý. Ale je docela pohodlnější než ty ostatní. A moc dobře to zrovna nevypadá. Ale to je jedno, tady nedělám modeling dneska. A tady to je ten nejmenší náušnice. Akorát tady jsou takový diamanty, já nevím, je to takový tlušší, tak nevím. Ale to vyzkoušet, nevím, jak to... Jo, takhle. Já jsem to otevřela trošku. Kde to vypadá? Hodně věrohodně. Au. To bolí normálně bez toho, aby jsem se to propíchla, ne? To je strašně nepohodlný. Vypadám v tom strašně blbě. Myslím si, že to vypadá dobře a že mě mamka uvěří. Jako na mě to moc dobře nevypadá. Nevím, jak v tom lidi vypadají dobře. Tak... Teď to asi jdu ukázat. Já se strašně bojím. Sofí, prosím tě, kde máš powerbanku? Mně vyšla baterka. Na stole. Jo, už to mám. Máš jí tady to vůbec? Mhm. Jo, ještě má dvě čárky. Na co dneska budeme koukat na Netflix večer? Tak se podíváme na Google. Co by se nám mohlo líbit? Že jsme viděli půlku těch seriálů. Zase se nebudeme zase koukat na Gossip Girl. No. Elite tady je. Riverdale. To jsme zatím neviděli. Prostě co máš na nose? Piercing. Jak piercing? Já jsem si propíchla nos. Jak propíchla? No se špendlíkem. Se špendlíkem? Jsi normální? Můžeš stát otravu krve. Já jsem dala zapalovač, aby jsem zabila všechny bakterie. Já jsem se koukala na hodně tutoriálu na YouTube. No Sofie. Jsi normální, jak se tam dala? No, propíchla jsem to. Já jsem viděla hodně tutoriálu na YouTube, jak ti to můžu klidně ukázat. A proč to dělat, když jsi přece chtěla druhou dírku do ucha? Jsem ti řekla, až přestane karanténa, že ti nechám dát náušnici do ucha. Ale do nosu vypadáš jak... To je hodně trendy. Vypadáš jak... Nebudu říkat co. Ty nemáš rozum. Ukaž to. Co, když dostaneš nějakou z toho otravu krve nebo něco? Nedostane, jsem viděla spoustu tutoriálů. Já jsem věděla přesně, jak to mám dělat. No a vypadá to jako hrozně, ale... Jak bych šli do školy tady s tím? Vždyť máme online školu, žádný kamery nemáme. No ale tak půjdeš v lednu zase do školy a budeš tam jako pořád díru v tom nose. Hodně lidí mají. No jako... Ze starších dcerů. No jakože to má hodně lidí, já to už mít taky. No myslím si, že by měli problém. Ale já mám s tím problém. Ty jsi úplně zbláznila. Ty už nevíš, co máš dělat v té karanténě. Jako oprostou, že stala otravu krve, to nemůžeš stát jenom vzít špendlík a propíchnout si nos. Jako a ty ještě špendlík, ty do obličeje. No to je fakt co jako super. Co ještě? No ty, jako se špendlíkem, si propichovat nos. Nevím. Ještě jsme nezjistili, na co se budu... Ne, jako už se s tebou na tajnic koukat nebudu, jsem pěkně naštvaná. Jako, co řešneš taťkovi, že se propíchla jako... Už to ani nevšimne. No a že to vypadáš debilně. Viděla jsi, jak vypadáš? Jo. To bys to líbí? Jo. Jako promiň teda. Nevím. To sundej, prosím tě. Sundej to. Já nevím, budeš mít díru v nose, jak cedník budeš mít nos za chvilku. A zapomeň, že budeš dělat druhou dírku do uší. Co je cedník? Nech toho. Co je cedník? Tvůj nos je cedník. Bylo by to horší, kdyby jsem to udělala. No to je zbyla kráva teda. Mm.
Jsiš si jistá, že se nechceš na nic koukat? Ne, nechci se na nic s tebou koukat. Tak já myslím, že máš aspoň nějaký mozek v té hlavě, který to dělá. Jako fakt, ano. Je to prank. No počkej, tam máš nějakou díru, to vidím. No v tom nose máš díru. Ne, ne. No máš tam díru. Nemám. Tady máš, podívej se. To vidím, že tam máš díru. To trošku tlačilo. Ten... Pěkný první díra, to je běha, prosím tě. Jako ty se fakt už nudíš, to na mě děláš se takový, kde se mi děláš srandu. To je strašná vibrace. Co se budeme koukat oči? No nebudu s tebou nic koukat, děj prosím tě. Svou pokojíčku. Vždyť já jsem nic neudělala. S ní se děláš srandu, viď, jo? Mínko, nedolej ty oči na mě. Jdi k sobě, jdi, nebo jdi se učit, nebo něco jdi dělat. Jdi. Lidi, jako ona neřvala na mě. I když jsem jí řekla, že to je prank, tak moc v pohodě nebyla. A jako, já se nudím. Co mám dělat? Už nevím. Ale proč je naštvaná? Je to jenom prank? To je jenom tady. Nic, jenom z toho dala takhle do nosu. Co by vyváděla, kdyby jsem to fakt udělala? To fakt nevím. To by bylo takový menší problém. Tak uvidíme. Já asi udělám nějaký update. Někdy, jestli už je v pohodě. I to vždycky trvá asi 20 minut, pak je v pohodě. No a doufám, že se vám tedy dnešní video líbilo. Nezapomeňte mi zanechat like, tak mi udělat odběr a čau, do příštího videa.